No, jedrová jsou další videa. Tady tyhle věci, jako oceloplastový ingot, 4x, titanový ingot, 2x, to je 60 titaní. Tvrzené sklo, aerogel, 2x generátor štítu, jeden si dáme do Cyclopse. Tady máme, potřebujeme 2 jontový energetický články, tady máme 3 tajty. Simo tady má ze spoda jeden energetický článek, jo. Tak. Tady má pron ze zhora 2. OK, vylepšení pronu. Můžeme tady něco ještě dát. Drapák na laně, teda no tady drapák na laně. Vylepšená elektrikářská sada, titan, benzen, litium. OK, to si můžeme udělat rovnou i teďka. Litium. Advanced tick. Ho zase nemám. OK, benzen. Ten tady máme. OK, jdeme si to. Tak jdeme si ještě na prona udělat drapák na laně. OK. Tak drapák na laně dáme sem. OK. A pokud nevíte, co je drapák na laně, což už asi podle logiky pochopíte, tak můžete udělat něco takovýhodla. A krom toho, že tady jebnu do ponorky, kterou jsem teďka zase dojebal, jo, tady to je zase zabugovaný. Je to dobrá hračička, jo. Teď jste s tím pronem takový jakože víc ohejbatelné. Tak, a teďka, já teda ještě do Cyclopse tady dám protipožární systémy, jo, to jsem si chtěl ještě vycraftit. Jo, to můžem, že? Okay, máme naplno potuněný Cyclops, ještě tady máme tady ty... Jo, tady to už teda trošku vzalo. Jo. Ty v něm jsem taky už dlouho nebyl. Já jsem řekl, že do něj budu chodit pro lékárničky, od té doby jsem tam nebyl. Tak, kde bychom si mohli postavit raketu? Tamhle? A nebo tady? Bych ji asi udělal tady, protože tady to je k Cyclopsovi jako tak nějak plošina. OK, to je trošičku větší. To jsem popravdě takhle velké nečekal. OK, to je velký. A tady bude raketa, jo, tady bude krásně raketa. To má i samostatnou animaci, to je nice. Tady máme teda kraftírnu. Jediný drát nemám. OK, to je první věc, na kterou jsem zapomněl. A tamhle bude výtah, takže jdeme ještě pro měděný drát. Tak jsem to chtěl slyšet. OK. Tady to je trošičku větší. Tady tohle je trošičku větší. Já jsem věděl, že na půlku věcí budu zapomínat. 3x nikl, elektrikářská sada. Papara, para, para, papara. Na. OK, tohle je první větší část, jo, kterou tady stavěj. Oh. OK. Já jsem věděl, že budu na všechno zapomínat, ty vole. Kyanit. OK, tohle už je velká raketka, jo. Tady tohle už je velká raketa, jo. Tohle je velká raketa. Dělejte, dostavte to. Rovnou můžete dostavit kabinu. A tohle už vlastně bude všechno. Tady už to vevnitř je postavený.
OK, vnitřek se staví, vnitřek vypadá pěkně. Jo, OK. Výstavba. Úžasný, tak. My si tady samozřejmě můžeme zase celou raketu namalovat, takže si ji dáme třeba žlutou. S pruhem černým, druhým pruhem, druhý pruh může být název bílý. První raketa, co letěla do vesmíru. Vostok 1. Vostok 1. Tak. Teď máme ale krásnou, krásnou raketku. Možná bych ten název dal černý. Jo, teď to vypadá líp. Tak. A první ponorka na světě. 1776. Takovýhle barel to byl. Co to kurva? Turtle, prostě se to jmenovalo želva. OK, to ten enzym objevil i tady. Jsi říkal, co to je? On se už objevil i tady. Už tady zachraňujeme planetu, ty vole. Tak, tady budeme mít free titan. No dobrý, teď se ještě otrávím, byť vole, kdybych tady teď chcípnul, abych se asi pochcel smíchy. Já jsem vlastně v tyhle série ještě ani jednou nechcíp. Jo, chcíp. Jednou jo. Počkejte, na co mám tady to? Raketu dostavenou mám, nevím na co to mám. OK. Slyším poslední vodu. Filtrace, OK. Tady budeme mít roztomilku, kterou teda samozřejmě voskenu. Chování víme, že je bíložravec, který vykazuje ve společenském interaktivním vysoce společenské chování. Emocionálně spojený mezi živými bytostmi je základním prvkem psychického zdraví. To je docela pravda. To je pravda, protože mě když umřel pes, tak to bylo velice nebezpečné. Tak teď se jdu ještě podívat sem. Oho, oh, vypadá nádherně. Takže máme tady, co tady máme? Tamhle to vejce se ještě nevyklubalo, tamhle to taky ne. Máme tady stalkera, máme tady tato, což nevím, co to tady dělá, nevím, proč tady mám ani Reynoka, nevím, proč tady mám ani jeho vejce. Tady to je lávový ještěr. Krapolihňový, jo. To je jedna z těch věcí. Ty máme vaje rýžovce, žralo koštění, lávový ještěr, okej, okay, okej, okay, okej. Okay. To si voskenu, protože to mě docela zajímalo. Rosol nad koky, tady máme ještě vejce stalkera, okej. Okay. Počkej, oni tady, jo, a oni tady teďka dávají ty vejce, takže oni sem teďka jako naházeli tyhle vejce, nebo jako... ne ty kafka, netykáme, no. Mi vykáš vždycky, dobrý den, naschle. Kund, jedna stará. Já se dneska s něčím chci hrozně rozloučit, já nevím s čím. V příštím díle už tady tu sérii ukončujeme, to je první věc. A druhá věc, jo, je to, tady ta série byla vždycky úžasná. Jo, tady ta série byla vždycky úžasná, tahle série mě baví, jo. Tahle hra je prostě úžasná, baví mě bude ještě dlouho. Třeba se stane to něco jako na kaši, že sice to nebudeme dělat, že je nový update, tak začneme sérii od znova, protože Subnautica je takhle, prostě když je nový update, tak je všechno změněný, jo. Chtěl jsem jenom říct, že by se nám hodilo třeba další sérii, ale ta série by byla buď hardcore, anebo prostě, že bychom si z toho dělali větší prdel, že bychom to fakt jako brali jako fakt, že jako, jak kdybychom o té hře nic nevěděli, nebo tak. A nebo že bychom experimentovali takový, no. A každopádně já natáčím to poprvé, co ukonču ze Subnautiky video, který má 21 minut, jo. To je poprvé a naposled asi. Tady ta palivová tyč furt funguje. Píše mi žena. Já přemýšlím, co bychom technické osvětlení, jo, to zase tady stavět nebudu. Vzduchové čerpadlo, čerpá kyslík z napájené základny do připojené potrubní sítě. Víte co, já zkusím jeden malý experiment, napíšu tady unlock all, co mě to odemkne. Odemklo mi to 4 věci, jo, no tak mě úplně nezajímá, počkej, takže když napíšu unlock all. Už tady nic jiného mi nechybí, jo. Jo, tak. Dobře. Tady květinová police. Pak tady běžný květináč. Pak tady samozřejmě tady to dvoulůžko. Tady jsme taky něco neměli, jo? Možná jenom to. Přenášeč energie, okay, to jsou věci, které nepoužijem. To je všechno. A ještě mě napadlo, že když tady je tahle skleněná observatoř, jo, tak tvrzené sklo, na to potřebujeme stalkerův zub. OK, observatoř, jeden titán, okay, tak já si tady nejdřív vykraftím sklo. A já ani nevím, kam tu observatoř dáme.
jsem ještě taky si neuvědomil úplně. Myslím, že mám více stalkerových zubů, ano. Ok, takže máme na observatoř, do které si budu chtít dát, asi si do ní budu chtít dát lavičku, která není ani tolik velká. Potřebujeme na ní dva titány. Já vůbec nevím, kam bych ji mohl dát. Tady možná. Jako, tady by šla zapojit 100%, no. Kdyby teda mě šlo otáčet s těma věcma. Halo? Mohli bychom to dát tady, že jo, přes ten žebřík, a to fakt dělat nebudu. Co je tady? Že jsme to dali sem prostě. Asi jo, ale to seru, že tam je skurvený ten. Že tam je takhle o 10? Taky tamhle žebřík, ale to nevadí. A tady. Bylo by pěkný, kdybychom tady dali třeba otáčecí se židly, jo. Jo, spíš třeba velitelskou, jo. Ale já si sem dám, jak kdyby mě měl někdo navštívit, tady si dám krásně sedačku, na kterou si můžeme sednout takhle, můžeme koukat dovnitř. A nebo si můžeme sednout z téhle strany. Můžeme tady koukat na náš Cyclops, Vosto, Raketku, Karla Gota a tady i na Cyclopse, kterýho jsme si nepojmenovali. A jmenoval se první planeta, první ponorka se jmenovala Želva. A ještě Karel Gott, já to pojmenu nějak jinak. Fialový robot, to je dobrý nápad. A my si dejí kafe, jo. A já se s váma u kafe dneska rozloučím. Dělej. Ještě si tady k tomu dáme chipsy. Dělej! Si můžeme dát rovnou okay, jeden titan. Tohle vypadá pěkně hovno, ale tak jako uvědomte si, že tady to je náš sklad. My máme takhle malinký sklad, to je roztomilý. Jeden titan. Ok, máme tady to kafíčko, to si vypiju díl. Použít záhonek, můžeme tam dát jednu kytku. Co to asi bude? Já jsem zapomněl, že my tady máme, my to máme na hovno. Semínko mramorového. Tulipán růžový, ok. Ok, tak to tady bude pěkně na hovno vyskládaný. Ale to je jedno. Tak, dáme tady, půjdeme tady sem. Tady dáme teda jednu takhle kytku. Ještě se podívám teda do jaderného reaktoru. Uf, to furt funguje palivo a tyč. To nechápu. Ale jo, já se s váma loučím. Vypiju si tady svůj káves. A jo, já se s váma loučím, takže doufám, jestli se vám tadyto video líbilo, jestli ho zanechte like, odběr, můžete něco pěkného napsat do komentářů a já se s váma loučím. Zatím se mějte, zatím čau čau čau.